Tak vítám u dalšího videa a ukážem si, jak přepájet jack konektor, který tady mám. Jo, takhle zakoupený, dá se úplně levně koupit, jo, rozeberu. A máme tady pro pravlevý reproduktor, případně ještě přidavné, to je vlastně trojka, neizolovaný konektor, který dodává větší šťávu do toho. Samozřejmě tam potřeba, takže takhle si to rozdělám, připravím. Tady mám kabel, já potřebuji úplně krátký, tak si vezmu obyčejné nůžky. Nebo nějaké štípačky spíš by byly ideální. To si připravím. Případně kleště. Tak, tu mám štípačky. Ty kleště, které potřebuji, teda tady potřebuji takový jenom úplně krátký konektor mi stačí. Tak prostě cvaknem, já zbytek kabelu vyhodím, stejně bez konektoru. Ještě si to takto upravím. Tohle je důležité, co budu potřebovat. Pak samozřejmě to opatrně odizolujem. Jak je vidět, je tady ten neizolovaný, trošku jsme ho okousali. Já si ho trošku zamotám. Tady taky opatrně si ho takto obtočím, ono to i kleště, no ty se mi nechtějí vytahovat. Si někdy pomáhám ještě těma. No. Odpad. Zase tady ty kabely. Tenkou izolaci si obtočím. Tady je potom ještě taková tenká izolace. Ještě pak tu tenku, jinak ten konektor bychom mohli i opatrně si nasadit. Na to nezapomeneme, tak si to nasadíme. Tak. Nechce nám to ani moc projít tím jackem. To je vlastně druhá verze, jak to potřebujeme udělat, tak je toto. Nasadí to tam hlavně, na to se nezapomene. Jo, korka si mi to stalo, jsem to zapomněl, pak se to musel stříhat a pájet znovu. Jo, tady ta část, takže dobré ju tam dát. Tady tak. Tak, já se zase opatrně kleštěma to odizoluju. Se tak zamotám. Tak a teď by to mělo být přibližně. Tyto kabely bych mohl i spojit. To jsou ten power kabel. by to mělo opatrně projít tady tou škvírou. Já si to ještě víc zamotám, že nejdeme do toho. Taky kabely si zamotám. Tak jedno se mi to podařilo, tady, jelikož mi to nefunguje, já si to budete chtít propichnout, ta díra ta není hotová. Tak, já se teda připravím ještě ten prostředek. Tak by to mělo být, ať se to tady chytí ty kabely. Aha, vidím, že to tam je ucpané, že to napájím asi rovnou na to k tomu. A tady se to pokusím ještě provléct. Tak, tady to máme provlečený, tady to jsou zpátky. Tak to bude držet, já si to ještě tak chytnu do kleští. Tak, tady se nám spoj vypadá, že povedl, když jsem tam musel přidržet. Nechtěl se tam pustit do toho a tady trošku opálíme. Přidáme tricin. To je trošku nebezpečné na papíru, jak vidíte, což by neporučoval. Tady to taky stojám vyrobený. Jo, to tady můžu v pohodě nahrávat u toho. Tak. Tady se mi to povolilo. Tak a tak by to mělo přibližně vypadat, asi napájené. Jo, hlavně je to spojené k tomu, k těm častem je lepší to protahlé. A teď můžeme konec úplně naposled našrubujeme plást. Jestliže se to povolí, tak opatrně to tam našrubujeme. Případně si můžeme pomoct elektrickou lepicí páskou. Ten konektor připevníme, když moc té pasky dovnitř třeba nedávali, když můžeme, jo, jsme to nepoškodili a tady to můžeme třeba ještě omotat páskou elektrikařskou takhle ještě k sobě. Takže to je asi k tomuto videu všecko a ať vám slouží opravené nebo zkrácené kabely nebo opravené sluchátka.